Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o návštěvnících z vesmíru, kteří objevují radosti pozemského života. Drama dívky, která po prožité válečné hrůze nenachází smysl života. Nebo tragikomický příběh muže, posedlého odposloucháváním. Srdečný pozdrav ze zeměkoule, Dita Saxová, nebo Dávejte si pozor. V sobotu večer sledujte film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.